Pan Jan Stěhule z Nožírského výrobního družstva Sedlčany se v tuto chvíli nechystá nic porcovat, ač by se tak mohlo zdát. Má před sebou takové krásné nože, které jsou právě na tyto příležitosti, to znamená nařezání, porcování v kuchyni. Já jsem si vždycky myslela, že v této oblasti už je všechno vyřešeno, že se nedá nic vylepšit. Nebo dá? Vždycky se dá něco vylepšit. Máme připraveno například změnu tvarového řešení rukojetí u těchto dvou nožů. Původní typ je v tomto provedení, který je sice velice perfektně designersky řešen, nikoliv prakticky se ukazuje, že až tak jako účelný příliš není, a proto byl nahrazen dle našeho názoru vhodnějším řešením takovéhoto tvaru rukojeti. Dále jsme si připravili nový typ pomazánkového nože, který jistě najde své uplatnění ve všech domácnostech. Je to nůž, který má vynikající vlastnosti na roztírání například pomazánek a je velmi flexibilní a pružný. Tak je výborné, že on na tom konci je takový rozšířený, protože mazat třeba pomazánku se špičkou, to, jak víme všichni, jde velmi těžce. Je to problém, ano. A jako poslední věc je úplná novinka, je to sada filetovacích nožů, které jsme připravili pro letošní sezónu a budou do obchodu dodávány již od dubna. A jsou to výrobky, které se vyznačují vysokou pružností čepele. Jo. Ne, nestane se nám nic. Jo. Ten výrobek je dělán speciální technologií, speciální výbrus, aby byl teda pružný, ostrý, tvarově řešený a usnadňoval perfektní práci pro filetování například ryb. Čili i masa samozřejmě předpokládám. A povězte mi, dá se s tím filetovat syrové maso nebo vařené maso, pečené maso? Dá se s tím filetovat jakékoliv maso, v jakémkoliv stavu teda úpravy. Jako poslední věc, kterou bych tady mohl prezentovat, je dokončení vývojové řady speciálních profesionálních nožů pro kuchaře. Jsou to výrobky, které jsou určeny opravdu pro hotely, restaurace, pro náročnou skupinu zákazníků, a jsou to výrobky, které jsou vyráběny opravdu v té nejvyšší kvalitě. To je speciální chromolybdenová ocel. Ty výrobky jsou vyráběny ve spolupráci s jednou francouzskou firmou, takže za kvalitu výrobku ručíme. Vždycky zajímá, jak se takovéto nože brousí. Dají se nabrousit normálnímu brousiči, který takhle jezdí po těch vesnicích a křičí brousíme nože, nebo bychom takový nůž pokazili zcela? Neobracel bych se na různé podobní brusiče takzvané, ale vždy bych se obrátil na specializovanou firmu, která této služby zajistí nebo dokáže zajistit v profesionální kvalitě. Čili tam, abych si ho doma neměla třeba brousit? Já bych rozhodně nedoporučoval. Takže svěřit se odborníkům. Tak, jedině.